pane soudku, můžete nám stručně, ale prosím stručně objasnit, vysvětlit, přiblížit, proč vznikla tato kniha? Tu knihu jsem dělal nikoli pro peníze, ale chtěl jsem si vyzkoušet něco, co jsem už na našem dobrém lidu zkoušel předtím. To je dva názory na jednu a tu samou věc. A proto se to jmenuje dva, protože jsou to dva názory, ying, yang, černá, bílá, muž a žena, noc a den, cokoliv chcete. Jo? A na mě je vidět, že jsem přemýšlivý typ, že jsem přemýšlivý typ. Položím vám další otázku přímo na tělo. Co vzkazujete případným kritikům? Prosím, ale stručně. Jak bych jim to řekl nějak tak úctyplně? Zkusím to. Jdi do prdele, jdi do prdele! Nebo ještě lépe. Vyříš si prdel, vyříš si prdel! Nebo ne. Mějte se mnou smilování, páni kritici. Jsem starý člověk, teče mi do bod, no ne do tělech, teče mi do bod a buďte milosrdní, neroztrhejte mě na kusy, kdybyste věděli, jak původně se měla jmenovat ta kniha, tak byste mě rozhodně politovali, jak se sluší. A prosím, v metru a v tramvaji pouštějte mě sednout. Děkuji vám. Pane soudku, co budete dělat v případě, že ta kniha zůstane na pultech? Že ji nikdo nebude chtít. Jste opět toho názoru, že by měla být vytištěna na toaletním papíře, aby to mohli čtenáři nějak zužitkovat? Ono by, ano, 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 děkuji vám, ten nápad je dobrý. Ta kniha vytištěna na toaletním papíře by rozhodně přišla k užitku. S tím souhlasím. Hlavně bych byl rád, kdyby některý z našich čtenářů, který trpí úpornou zácpou, kdyby po prohlédnutí té knížečky měl opačný případ a musel si odskočit. Myslím, že se to česky jmenuje uprdele jako bič, při zemi jako plachta. Všechny zdravím, všechny zdravím. No, přejdeme od té knihy zase zpět do světa reálného, do reálného socialismu. Co je u vás v poslední době nového? Co nového? No, mám dvouletou dceru a ta má 60letou sestru. Ale to není nic tak světoborného, to každý nového. Mám pravnuka, který je starší než moje nejmladší dítě. To taky není nic kromobyčejného. Dobrá. Kniha, o které jsme mluvili předtím, je mou, jestli dobře počítám, knihou 32. Škoda, že jsem to neměl ke svým 32. před lety. To bych to jistě prohýřil. Přichází to trochu pozdě, ale přišlo to. Nového. Že se nechci rozvádět. Zažil jsem to a není to dobrý, nikomu to nedoporučuji. Nejlépe je snášet trpělivě to jeho manželství a zůstat spolu až do konce. Na to jsem měl bratra a tomu jedna dívka při milování řekla toto. Budeme spolu až do konce. Ach ano. Pane Saudek, mohu vám říkat Jane? Vy se tak opravdu jmenujete. Co byste vzkázal našim divákům? Našim divákům, posluchačům, našim blížním, vzkazuju v dobré víře. Užijte si života. Až budete starší, tak budete, podívejte se na mě, budete nemohoucí. Dokážete sice přeplavat řeku, ale budete celý udýchaný. Čili užívejte života. Kupte si moji knížku, to především. A volte krajní pravici.